Moc vás vítám na tomhle YouTubeovém kanále, zároveň vás vítám u dalšího videa. Dnešní téma bude, proč jsou lidé odpojení sami od sebe. Možná si myslíte, že to tak není, já vidím, že to tak je, takže jsem se rozhodla, že o tom prostě budu mluvit. Pro mě je tohle velké téma, protože už od malička mě baví pozorovat svět a baví mě pozorovat lidi a je to pro mě důležité téma hlavně, ano, protože je to důležité téma. To jediné, co máme, je nám každý den bráno a my o tom ani nevíme. A to si myslím, že je ten největší problém. Když se na to podíváme, tak celý ten systém, ve kterém žijeme, funguje tak, abychom vlastně nikdy nebyli úplně spokojení. Už od malička se děje všecko naopak, takže jsme už od malička programováni, že to je vlastně všechno jinak, než to je. A my si to potom vlastně myslíme a tak si to jako tím životem neseme, přibereme si k tomu třeba ještě nějaké jiné traumátka, které se nám stanou během života. A takhle tak jako jdeme tím životem a pak jako zjistíme v jednu chvíli, že se třeba pořád za něčím ženeme, ale že vlastně vůbec necítíme to vnitřní štěstí. A proč to tak je? Je to proto, protože ty priority, které nám jsou tady podsouvány od jak živá, jsou nastaveny tak, aby jsme k tomu vnitřnímu štěstí nikdy nedošli. Začíná to už úplně na samém počátku a to je například porod. Tady u nás v České republice je absolutně normální, že žena rodí v porodnici. Když se žena rozhodne rodit doma, tak je považována za nějakou, nevím ani co vlastně, jenom vím, že s tím nikdo nesouhlasí, hlavně teda myslím teďka zdravotnický systém, že jo, s tím nesouhlasí, protože to není úplně nějak jako výdělečné pro něj. A tak teda ženy rodí v těch porodnicích, protože samozřejmě mají strach rodit doma, protože se říká, že to je nebezpečné rodit doma, ano. Ta nejvíc přirozená věc je vlastně šíleně nebezpečná, takže mi totiž to lidské tělo vůbec neví, co má dělat a určitě by dovolilo tělu být těhotné, když by to bylo nebezpečné. No, to je zase trochu jiné téma. Jde mi spíš o to, že díky tomu, jak jsme všichni takový jako ambiciozní, tak jsou tady třeba jesličky pro děti, je tady školka samozřejmě a je tady škola. Samozřejmě, bez té to nejde. No, a když se podíváme na ten celý jako školský systém, jak je nastavený, tak vlastně už od malička ty děťátka tam chodí. Teď od malička už se jim nějak jako zabraňuje v té jejich kreativitě. Samozřejmě nemluvím o všech školkách, jo. Naše lesní školka je úplně super, takže jako... Ale člověk musí hledat. A vlastně už od malička to pak jako vidíte na těch dětech, jo. Máte to svoje dítě doma, které je veselé, je kreativní, pořád něco tvoří, vymýšlí a pak začne chodit do té školy a najednou už začne být jiné. Jo? Je to tam vždycky poznat, že najednou se začne nějak formovat a začne se jak kdyby třeba i vytrácet ta kreativita a začne být takové jakoby mělo prostě přistřížené křidílka. A v těch školách samozřejmě a v školkách jsou ty autority, že jo, ty paní učitelky, je tam to hodnocení, je tam to, že někteří žáci jsou třeba lepší než druzí, někteří jsou horší než druzí, tak je můžeme zaškatulkovat a takhle. A tam vlastně už to jako začíná a tam se začínají najíždět ty programy, které se nám velice vtisknou do nás hluboko a my potom vlastně s nima chodíme celý život a myslíme si, že to, co jsme se naučili i podvědomě často, protože spoustu věcí si ani nepamatujeme, vlastně tak má být. No? Takže pak je důležité pro nás vystudovat tu školu, nejlépe potom si udělat i tu vysokou školu a nejlépe potom vlastně najít si tu práci v tom daném oboru. A teďka jako vemte si, jo. Když si máme vybírat střední školu, dalo by se říct vlastně, když si máme vybírat to, co chceme dělat v životě, tak je nám zhruba 14-15 let, jo. V tomhle věku si myslím, že jako vůbec nemáme šajnu o tom, co bychom chtěli dělat. Někdo třeba ano, někdo má nějaké svoje poslání už od malička, někdo ví, co ho baví, ale někdo třeba vůbec ne. No tak se třeba napíše na nějakou školu, kde nemusí dělat přijímačky, nebo kde se vleze s průměrem jen tak, aby šel na nějakou školu. Teď to jako vystuduje, teď už tam je na té škole, takže když už je v nějakém daném oboru v té škole, tak už by se hodilo, že na tu vysokou školu může jít třeba jako tak, aby to navazovalo.
No a tak pak to znamená, že třeba ve 22, 3 vyjde ze školy, má dodělanou i tu vysokou školu, ale vlastně zjistí, že to, co tolik let studoval, vůbec dělat nechce. To je jako jedna věc, jo. Přijde mi to takové... No přijde mi to, že člověk strašně rychle do toho upadne a ani si neuvědomí, že vlastně dělá, co nechce dělat. Jenže nejhorší je to, že potom s tady těma vzorcema jde dál do toho života a myslí si, že je to normální, že dělá něco, co dělat nechce. Jo? Mně přijde, že i ten celý školní systém je tak nastavený. Vemte si, jak fungují ty hodiny, že je prostě 3/4 hodiny nebo hodinu, já už ani nevím, jak dlouho trvala hodina, jestli asi hodinu, no to je jedno, nevím, fakt už si to nepamatuju, tak prostě sedíme, musíme dávat pozor, teď těch hodin je tam několik, teď spoustu je tam informací, které třeba už ani nepotřebujeme, jo, nebo já nevím, já to mám furt s tou matematikou, jako doteď opravdu nepoužívám ty věci, co jsem se tam učila, ale to je jedno. A jako jde mi o to, jestli chápete, jak to myslím, jo? Že už od malíčka vlastně nabíráme ty věci, které vůbec nepotřebujeme a myslíme si, že jsou normální, protože oni jakoby pro ten mainstream jako jsou normální, ale pak se můžeme zase podívat, jestli ty lidi jako jsou šťastní, jo? To je ta druhá věc. No a když teda takhle jakoby projdu krásně jako tady k tou celou školou, nemusím třeba ani dát tu výšku, to je jedno, tak pak samozřejmě bych měla jít do práce, že jo, protože potřebuji vydělávat peníze, abych se mohla platit nájem například, že jo, abych se mohla koupit něco, co bych chtěla a tak dále. A jelikož nemám moc zkušeností a bez zkušeností mě moc nikde nevezmou, i když mám třeba tu školu, tak to hledám tak jako různýma cestičkama, takže dělám třeba něco, co vůbec není v mém oboru, pak dělám třeba nějaké práce, které mě vůbec nebaví a dělám to jenom kvůli těm penězům. A když jsem pak v takovém kolečku, že chodím do práce jenom kvůli toho, abych vydělala peníze, tak moje jediné jakoby hezká, nebo moje jediná hezká představa, hezká vidina je třeba dovolená. Nebo to, že si něco koupím, jo, a tam už je takové to jediné vlastně, na co se můžete těšit. No, a to je teda strašidelné, jo, když si to tak vezmeme, tak je to hodně strašidelné, takže vlastně potom lidé často žijí jako od dovolené do dovolené, že jo, a je to prostě smutné, jako jo, jako prostě mě to sere, no. Zároveň je ten systém nastavený tak, že jako normální člověk, který třeba zrovna vyjde školu a začne pracovat, tak třeba nemá peníze na to koupit si dům, takže si musí vzít tu hypotéku a na to, aby měl tu hypotéku, tak už musí pracovat nějakou dobu. Teď musí mít tu smlouvu, že jo, nejlépe na neurčito, myslím, že určitě na neurčito, takže vlastně vy už pak jste zahačkovaní v té práci, která vás úplně nebaví, ale máte tu smlouvu na neurčito, takže si můžete vzít tu hypotéku nebo si můžete koupit třeba televizi na splátky, nebo já nevím, jo, něco prostě, co vás napadne. No a potom už teda vlastně jste v té práci kvůli toho, že máte ten byt a potřebujete platit tu hypotéku a pak si třeba najdete partnera nebo partnerku, pak do vás začnou šít všichni z rodiny, že byste si měli udělat dítě, tak si uděláte to dítě, teď jakoby máte to dítě, teď ho rodíte v té porodnici, jo, jako chápete, jako to kolečko, jak funguje a pak třeba, já nevím, dítě vyroste, vy najednou nevíte, co se životem, protože vaše jediný smysl života bylo starat se o to dítě, teď to dítě už je samostatné a začínají prostě jakoby různé deprese a psychické problémy a tak, ano. Každopádně, pardon, že se směju, to není, že bych se smála jakoby tomu, protože je to smutné, se směju sobě, jo. No, takže vlastně tohle je to těžké kolečko, ze kterého je vlastně docela těžké vyjít, když ještě třeba nemáme nějakou víru uvnitř nebo tak, ale je to velice ubíjející, jo, protože pak si vemte, že tak můžete fungovat opravdu až do konce života a pořád čekat na to, že se něco stane a vy budete šťastní, anebo si myslet, že když, já nevím, vyjde nový telefon, tak si ho koupíte a budete šťastní, nebo si koupíte lepší auto a budete šťastní, nebo si pojedete na nějakou úplně bombastickou dovolenou, nevím kam a budete úplně šťastní. No, ale tak to právě není. Štěstí, jediné štěstí, které se dá žít, je uvnitř. Nebo to říkám možná špatně. První štěstí, první se musíme dotknout toho vnitřního štěstí uvnitř nás, abychom potom mohli sdílet to štěstí v té podstatě, takové té pravdivé rizí, ano, v tom opravdu v tom štěstí, v té radosti. Protože dokud my se nedotkneme uvnitř sebe, toho štěstí a toho vnitřního klidu, tak jej nemůžeme sdílet nebo přijímat. Jako jo, je to... Mně to dává logiku, já nevím, třeba vám to taky dává logiku. No a teď, když se podíváte třeba, když máte doma televizi, jsou tam ty reklamy, tak ty reklamy jsou úplně šílené, když se na to podíváte, co tam je, jo.
A tím, jak vy se furt na to jako díváte dokola, tak vám to pak přijde normální, ty všechny věci, jo. A to už ani nebudu mluvit o telefonu, jak všichni jsou teďka na tom telefonu, všichni pořád jako do toho prostě čučí, všichni prostě v tom furt jsou. A to jsou všechno tady ty podměty, jsou vlastně velice povrchní a odpojují lidi od své podstaty a od toho, co je důležité v životě. Na to fakt pozor. Jestli chceme být šťastní v životě, tak musíme začít být víc bdělí, víc se vůbec ptát, i ptát se na sebe, ptát se sám sebe, co si myslím, co cítím, to je důležité. Dostat se do toho bodu, kdy budu vědět, že stojím sám za sebou, že si věřím, že jsem to já, že se znám, jo? To je to nejdůležitější. Jako já si myslím, že za chvilku prostě ta umělá inteligence bude znát víc vás všechny dohromady, než prostě vy sami sebe, jo. To je úplně šílené prostě. Tady tohle mi přijde fakt jako hrozivé, jo. To jako není jako dobré. Fakt ne, jako jo. Jako víte co, když jsme takhle od malička jako živení tady těma věcma, tak my pak přece ani nemůžeme věřit v něco víc. Já nevím, jako jestli si lidi fakt myslí, že se prostě narodíme, pak umřeme a je konec, jo. To mi přijde úplně šílené. Pamatuju si, že když jsem byla malá, tak jsem tady tohle hodně řešila, jo. Že to prostě takhle není. Že prostě to není o tom, že se tady narodíme a umřeme a nic není, no. To já jsem fakt úplně, vím, že jsem to do našich docela valila tady tohle, že to takhle jako nejde. A oni mi vždycky říkali, jako a co jako je? Tak já jsem vždycky říkala, že nevím, ale určitě něco je. Ano. A to si myslím i teď. A právě, když já sdílím nějaký svůj názor na sociálních sítích a je třeba jiný, než normálně sdílím, že je třeba trošku takový víc jako agresivní, můžu říct, jakože víc si tak jako troufnu říct, co si myslím, tak jsem si všimla, že to některé lidi zaskočí, že to nečekají ode mě. No ale to je právě to, že já si myslím, že člověk se musí první poznat, musí jako se opravdu celý prozkoumat a potom může teprve dělat nějaké změny, může víc sdílet sám sebe, může opravdu jako pomáhat lidem, jo? Protože je důležité, aby ty lidi, kteří třeba pomáhají lidem, byli pevní. Já znám spoustu lidí, kteří jako pracují s lidma a vůbec nejsou jako sami ze sebou v pohodě, jo. A tohle je strašný průser, to prostě nejde. Jako jak může někdo, kdo není v pohodě, pomáhat někomu, kdo taky není v pohodě, jo. To je jako, proto já si dávám třeba veliký pozor na to, jako kam chodím, třeba i na tu akupunkturu nebo na masáž nebo kamkoliv, jako opravdu si na to dávám pozor a dávejte si taky na to pozor, protože tohle je strašně jako citlivá věc a poslední dobou se s tím úplně roztrhl pytel a všichni chcou být prostě terapeuti a všichni chcou dělat tohle a nevím, meditace, jógu, co tam ještě je, prostě všechny tady ty věci, jako, ale ta pravá podstata se z toho právě díky tomuhle úplně jako vytratila. Tím, že se to stalo tak jako mainstreamové, i ta celá spiritualita a ezokomunita a tady ty všechny věci, tak já úplně vidím, jak to jako není pravdivé. Jak je to fakt jenom povrchní, jo? Že ty lidi jako nežijou to, co hlásají a to je prostě špatně. A to je právě výsledek tohohle celého. Že místo toho, aby člověk šel opravdu do sebe a chtěl znát tu pravdu, tak pořád hledá jako něco jiného, nebo pořád dělá, že to nevidí. Jo, jako je to, tady tohle jsou fakt zajímavé věci, které si myslím, že jsou velice aktuální a je potřeba o tom mluvit, protože to takhle prostě nejde. Víte to jak s těma zábleskama, jako jo. Každý rok má přijít nějaký záblesk a teď mi jako řekněte, jak se to mám jako představit. Že najednou se objeví nějaký jako záblesk na nebi a všichni jako najednou prostě budou osvícení, to si myslím, že prostě jako nefunguje. Jako dřív jsem si říkala třeba jako, že oho, to bylo by to fajn, jo, ale teď, když se na to dívám s odstupem času, tak si říkám jako, to prostě fakt není, jako nedává mi to tu logiku. Protože čím víc zkoumám a studuju Zemi, například přírodu, cykly v přírodě, díky i tradiční čínské medicíně, když vidím, jak funguje lidské tělo a tyhle věci, tak tím víc a víc vidím, že to je všechno velice logické a dává to smysl. Jo? To je prostě jako jasná věc, jo, jako. A myslím si, že ten, kdo třeba studuje čínskou medicínu, tak mi to potvrdí, jo, jako, že to je prostě jako jasné. A vy to pak vidíte v tom všem, v tom celém světě. A proto já si říkám, proč jako čekat na nějaké záblesky a na nějaké věci, které ani nevíme, jestli existují.
Když můžeme začít od sebe, můžeme se začít ptát, můžeme začít hledat ty informace, můžeme chtít znát pravdu, jo? Je to fakt jenom na nás tady k tohle, je to strašně důležité chtít znát pravdu. A je strašně důležité chtít znát pravdu, fakt. To je to nejdůležitější, co tady máme. Pravda. Která tady vlastně bohužel moc není, nebo není vidět, ale jenom bych chtěla říct, že jedna pravda určitě existuje. Jo, to je prostě jako jasné, jenom ji nevíme, protože je nám krásně už dlouho utajována. Víte vůbec, když se podíváte, jak to tady funguje, jo? Stane se nějaká velká věc, jsou kolem toho různé teorie a informace. Jsou informace, které se hodí a informace, které se nehodí. Ty informace, které se nehodí, bývají většinou pravdivé, proto se nehodí. S tady těma informacemi se pak nakládá tak, že se lidé, kteří tyto informace říkají, zesměšňují. Zesměšňují se jak ti lidé, zesměšňují se ty informace a dělají se z nich dezinformátoři. Ale kdo má teda ten papír na tu pravdu tady v tomhle? Kdo to vybírá? Kdo říká, že to bude tak anebo nějak? Kdo říká, že to je tak anebo nějak? Proč je to jako jasné? A kde jsou nějaké důkazy? A jak můžou říkat, že něco ví, když to vůbec ani nemůžou vědět? Jo, tady je spoustu takových jako zajímavých věcí, do kterých, když se člověk ponoří a baví ho to, tak je to fakt zajímavé. Tedy jako já to úplně miluju, tady k tohle zjišťování různých informací. A nejsem typ, který by byl, já nevím, že se něco dovím a hned to budu hlásat. Tohle je jako celoživotní nějaké bádání, jo? Protože já naštěstí fakt jsem ráda, že tohle mám od malička. Tady ty prostě věci mě to vždycky všechno zajímalo. Takové ty jiné informace, než ty, které si můžeme všude dohledat. A co bych tak mohla třeba doporučit, tak je seriál Silo. Určitě se na to mrkněte. Taky, není tam úplně všechno pravda, ale je to tam docela zajímavě ukázáno. Tak jo, tak to bude pro dnešek všechno. Já jsem s vámi jenom tak chtěla sdílet tady ten kousek nějakých mých myšlenek, které ke mně doputovaly a já se budu těšit na další video. Mějte se hezky a budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte, nebo jak vy se na to díváte, nebo nějaké vaše zkušenosti. A jestli se vám tyhle videa líbí, budu ráda, když mi dáte odběr. Tak ahoj. Letí, letí, duše má.